Boušu! Boušu, jsi tu? Moc se neschovává, já dobře vím, kde jsi. Tak seš ten plín nebo ne? Na co plín? Hergot! 20 roků jsme o to bojovali za komunistu a teď, když to můžete mít, tak to nikdo nechce. No, já to zruším. Já to zruším. Já už to doklepu bez plynu, když jste se nerozhoupali dřív. Já to zruším. Jestli si myslíš, že sem dostaneš nějakou babu, ty a bez plynu, haha, já to zruším to. Všechno ruším. Co chceš, Boušu? Ten plyn. Však jsem to dávno zrušil, to už je dávno zrušené. No. Já tak chci. A to třeba zaplatit celé vesnici. Vlasta to potřebuje. Ona tady bývá včel s tebou? Ty tady včel býváš, Vlasto? No. Ona tady včel bývá s tebou? Bývá, nebývá. Bude ten plyn nebo ne? Co? Daj si slivovicu, starosto, přitáhni mě, já si dám s tebou. Počkej, pozor na ten. Vytáhni mě, protože já nechci být mokrý, víš? Ruku. O, dobře. Dívej se, jak mám mokrou prdel, Herko, to je to možné. Nic. A nepij furt. Tady. Hergot, ty máš aj koňa? To není kůň. Co? To je poklad. A tam jít, počkej. Tam jdeš, pojď. Pojď. Starosto, tož bude ten plyn, nebo nebude? Vždyť to by stalo 500 000, ty vole! To bys docela musel vrazit 500 000! Už to jednou pochop, starosto. Na penězách nezáleží. Jak nezáleží na penězách? A nepij furt. Že to jenom z radosti, že tě mám, vlastičko. Jsi byl vždycky blbý. Když to mohl mě zadarmo, tak to nechcel. No. Bouš, je tady ta, co tu byla. Co? Jirenka? Jirenka se vrátila! Tady nebudeš. Táhni, odkud jsi přišla. Co tady děláš? Bohužu, řekni něco. Jirenko, to je vlastička. My máme služku, Bohoušku. Kdo je u tebe služka? Já dobře vím, co jsi. Jsem si to nechala zjistit. Kurva si. Kurva je. Co si to dovoluješ? Ty krávo vesnická. Budu u tebe kráva. Nešahej na mě. Budu na tebe šahat. Ty mi nešahej na Bouš.